Vyzkoušíme si to rovnou, teďka, když je tam taková velká skupinka lidí. Schválně, vidíte, se nám nabíjí kill cooldown, to je dobře. Ha, tak a je to. Zdar lidi, já jsem Extra, vítám vás u dalšího videa z Among Us a dneska konkrétně tady máme manipulátor roli, neboli mod Launchpad, který přidává manipulátora do hry. Manipulátor je hodně zajímavá role, protože umí ovládat ostatní postavy ve hře a dokáže za ně dokonce i zabíjet, takže dokáže někoho nechat být vyhozen, i když ten člověk je obyčejný crewmate. Jsem zvědavý, jestli to padne hnedka první kolo nám. Každopádně, pokud se vám líbí tyhle ty modovaný videa z Among Us, rozhodně zanechte palec nahoru, zkuste tady dát aspoň 3000 palců a případně mrkněte do karty, máte tam playlist s videama dalšíma z Amongu, už tam máme kolem 10 modů. Tak jo, schválně, budeme si všímat, kde je kdo, kdo dělá jaký tasky, jo? Schválně, jestli někdo nebude mít třeba zbraně na začátek. No ale hlavně koukám, že Barča je manipulátor, tak to je úplně bezvadný, tak Baru, to určitě choď se mnou, protože budeme moci někoho zabíjet. Zkus ho ovládnout, zkus ovládnout Patrika, prosím tě, a schválně za něj zkus něco províst. Počkej, já se teďka mým. Ty seš mým? No tak to já zabijím Patrika, to je rovnou vyřešený. Wow, co to bylo? Cože, viděli jste to? Viděli jste to vpravo dole? Tak tohle bylo úplně šílený, zhasnem světla, ať nikdo nic nevidí. Takže mi chcete říct, že Barča jako manipulátor se zabila jako mým? Nebo já nevím? A já jsem zabil Dimase? Tak tohle je úplně šílený. Tak to bylo divné. Já jsem v elektrice, kde je tělo? Jako to je základ, od toho si musíme odpíchnout, kde je teďka tělo. Počkej Baru, teď mi ho můžeme prostě vyhodit. Ok, Zero, nemusíme nic hrát. Jsi to ty. Jsi to totiž ty! Tak to je celou tu dobu. Mim ležel u tebe. Představte si prostě tu situaci, že jste sami s někým v místnosti a on umře najednou. Jako to si musíte myslet, že jste snad vrazi vy. Zabil jsem ho já, ale nevím jak, někdo mi zmanipuloval klávesy. Tak takhle to bylo, chceš říct, že je tu nějaký manipulátor? Jo, ale tohle funguje fakt skvěle. Akorát se bojím, že když je takhle málo hráčů, takže to tu hru dělá dost jednoducho. Ale kdybychom oproti tomu přidali třeba hackera z minulého módu, možná jste to viděli, když tak vám to dám do karty, tak ten by zase mohl pomáhat členům posádky. Schválně to zkusíme další kolo, protože hacker může koukat na kamery a pomůže zase jim. Tak jo, tohle to byla docela jednoduchá hra a jsem rád, že to padlo takhle na začátek, aby jsme to rovnou mohli ukázat. Snad to padne i přímo mě, ať si to můžeme vyzkoušet takhle na video. Tak jo, jdu přidat každopádně jednoho hackera, ať to mají crewmatey lehčí a jdeme pokračovat. Než to ale nastavím, tak vám ještě řeknu, že sponzorem tohoto videa je opět služba Boosteroid. Ta vám umožní hrát hry přes internet, ať jste na počítači, tabletu nebo na telefonu. A ano, i počítačové hry umožňuje Boosteroid hrát na chytrém telefonu, a to odkudkoliv, kde máte přístup k internetu. K hraní můžete využít aplikaci, která je dostupná pro operační systémy Windows 10, Windows 7, ale také je dostupná pro Android. Nebo můžete hrát jenom skrze prohlížeč, což je velká výhoda. Tak jako tak, když máte herní účet na Boosteroidu, stačí se přihlásit ke své herní knihovně a získáte vzdálený přístup k vašim hrám online. Pokud ale žádné hry nemáte, nezoufejte, Boosteroid nabízí i některé free hry. Stačí si jen vybrat, kliknout na hrát a začnete hru ovládat přímo na dedikovaném serveru Boosteroidu. Z vašeho zařízení se stává vlastně ovladač. Hra běží u nich, ale obraz a zvuk se odesílá k vám. Je to vlastně takové interaktivní streamování, kdy si můžete zahrát i hry, které by vám jinak nefungovaly a nebo byste je museli dlouho stahovat. Já vám to třeba ukážu konkrétně na World of Tanks, které má asi 70 GB, ale takhle se k němu dostanu z jakéhokoliv zařízení hned. Úplně stejně by to ale fungovalo i s jinými hrami. Jestli vás to zaujalo, v popisku najdete odkaz na Boosteroid, kde se dozvíte víc a můžete si ho případně pořídit. A jestli chcete, zeptejte se mě dole na službu v komentářích. Rád vám poradím. A nyní pokračujeme ve videu. Přidáme schválně hackera a přidáme i medika, takže si můžou crewmatei teoreticky oživit někoho, když jeho tělo odtáhnou do nějakého lékařského zařízení. Konkrétně na Skeldu, tak je to normálně medbay vlevo nahoře. Tyjo, normálně Barčo, historie se opakuje, to je dobré toto. Akorát teda, co jsem se dozvěděl, tak že prý, když hrajete za manipulátora, tak prohrajete, i když vlastně pomáháte impostrovi, ale vaším úkolem skutečně je pomáhat impostrovi, takže to asi jenom nemají nastavený. Tak hele, tohle jsem vyřešil, jestli můžeš, Barčo, ovládni někoho a zabij někoho dalšího. To bude easy game. Pro jistotu pozavíráme dveře, nikdy nevíte,
kde je nějaký impostr, co by mohl někomu ublížit. Tak a možná, jestli už nemají možnost koukat na kamery, tak já se kouknu, jestli tady někdo není, ale vypadá to, že ne. Ty to si děláš srandu normálně, že to ještě nikdo nenašel, no tak to já to odnesu aspoň někam jinam, ne? Tak, kde je kdo? Necháme to třeba tady to tělo, tak to je mohlo být zajímavý. A tady si vylezeme, nikdo nemá šanci na něco přijít. A, zdravím pánové! Barčo, Barčo, zabo, rychle! Udělej s ním něco, než uvidí tu mrtvolu! Musíme utíkat, dámy a pánové, musíme to tělo odnést, protože jinak ho medic oživí. Já jsem myslel, že jsme už doktora zlikvidovali, ale doktor je pořád tady. Musíme to tělo někam schovat. Já ho schovám třeba tady do reaktoru. Vyhráli jsme to na Oxygen, ale tohle bylo fakt ofous, protože kdyby si toho těla všiml, Barča by ho nestihla třeba ovládnout a nebo já nevím, by si náhodou to tělo odtáhl on a oživil ho, no tak by to mohlo celou hru úplně změnit. Tohle bylo dost zajímavý. Zkusíme to ještě jednou, myslím, že tohle je krásná šílenost s tolika rolema a i když je nás jenom 5, tak mají rozhodně šanci vyhrát. Nebo řekl bych spíš, máme šanci vyhrát, nevím, uvidíme. Já rovnou si udělám odpad a pokusím se někomu udělat visual přímo před očima, abych byl safe. Tady vidíme, jelikož máme zapnutý role, že Barča je medic. Tím pádem budeme určitě hlídat Barču, kdo ji nahlásil, ten to musel být. Je to Zero, šel s Barčou k listí, zabil jí, protože ona je medic. Viděl jsem je jít spolu. Proč mám menší pocit, že je to zase Citron? Ne, to fakt ne. Bylo to v šíldech, no tak to teda nebylo v šíldech. Vidím tě právě teďka, jak stojíš u listí, tak to teda ne. Tohle to je 100% Zero. Počkej, jak to, že já vidím, že Mim je manipulátor teda? Počkejte, ale to je divný, že vidím, že Mim je manipulátor. Tak myslíte, že manipulátor má za úkol pomáhat impostrovi, ale vy, jakožto normální člen posádky, máte za úkol toho manipulátora ochránit? Protože pořád je to člověk? Jenom má nějaký tendence, ale tak asi byste mu měli dát spíš léčení, než ho vyhazovat do vesmíru. To očividně jako funguje líp. No, nevím, myslím si, že je to mají blbě nastavený, ale jestli to je fakt tak, že mezi náma jsou manipulátoři, kteří pomáhají vrahům, ale my bychom je neměli vyhazovat do vesmíru, protože pořád to jsou lidi, nejsou to mimozemšťani, tak je to určitě zajímavě udělaný. Jako to je ještě složitější v té hře. Schválně mi napište, co si o tom myslíte. My dáme ještě jednu takovou hru a já doufám, že ten manipulátor padne mně. Konečně nám to padlo, tak teď dámy a pánové, s nima vytřeme podlahu, teď to bude úplně skvělý. Jak vidíte, tak manipulátor nemá tásky, ale pořád je to člověk, pořád by měl zůstat naživu až do konce. A když vyhraje impostor, tak pro něj to znamená, že ho ten impostor akorát sežere později, to je celý. Nevím teda, proč má za úkol ovládat crewmatey a pomoct impostrům, ale očividně je to tak nastavený, asi nějaký šílenec, je to možný. Každopádně vyzkoušíme si to rovnou, teďka, když je tam taková velká skupinka lidí. Schválně, vidíte, se nám nabíjí kill cooldown, to je dobře. Ha, tak, a je to. Problém je trošičku v tom, že všichni vidí, že Zero je hacker, takže asi neuvěřej, že jsme to neudělali my, ale ukázali jsme si to alespoň v praxi. Doufám, že se mi to dobije rychlejc, než se něco stane. Škoda, že impostor rychle nezasáhnul, kdyby taky někoho zabil, tak to už máme úplně jasný. No počkat, takže jestli Barča je medic, protože máme ukázaný role. Tak teda tady Patrick, neboli Dimas, je teda impostor. A tím pádem já si teďka musím vybrat mezi pomoci mimozemšťanovi a zabitím své přítelkyně, a nebo pomoci své přítelkyně a zabitím mimozemšťana. Tohle by měla být jasná volba. Já hlasuju pro Dimase. Je to určitě Dimas, je to jasný. Sice tím nesplním svůj úkol, ale hej, uvidíme alespoň, jak to s tím manipulátorem funguje. Jestli vyhraje, když zůstane s posádkou? Možná jo? Možná opravdu, že když zůstane sám ten manipulátor s doktorem, tak nemá koho manipulovat, protože doktor je proti tomu imunní a dají si spolu nějaký sezení a bude to v pohodě, nevím. Ne, je to manipulátor. Já jsem manipulátor a tohle je Sparta. This is Sparta! Tohle je vítězství, dámy a pánové, jasný vítězství. Je teda fakt zvláštní, že manipulátor má za úkol pomáhat mimozemšťanům, ale ve skutečnosti nevyhraje s nimi, ale vyhraje proti nim. Ale na druhou stranu, existuje teda prohra za něj, protože on buď splní úkol, anebo vyhraje.
To tam není jiná možnost. No dobře, dáme to každopádně s manipulátorem. Ještě jednou uvidíme, jestli padne někomu jinému. Já tohleto břímě už znova dnes nepotřebuju. A mohli bychom možná si zapnout nějaký výhody pro impostry. Protože kdyby náhodou mi padl impostr, tak tady tenhle ten mod přidává i možnost pokládat třeba miny. Taky dává možnost vytvářet venty, abyste se mohli ventovat vlastně odkudkoliv, kamkoliv. No a mimo to, tak samozřejmě má ty svoje klasické schopnosti a tažení těla. Dobře, tak tady úplně jasně teda vidíme, že Mim je safe, Zero ten je taky safe a můžeme se jít podívat schválně ještě na Barču, protože tam jsem přehlídl, co má za roli. Jo, ona je hacker. Dobře, počkáme tady, než Barča udělá svůj quest. Tak tohle bylo fakt nepodezřelé. Ne, ale jako koukněte se na to, podle pravdy, my teďka nevíme, kdo je impostor reálně, protože impostor tady je jeden. Barčata je mrtvá jako hacker, takže nám nepoví, kde kdo byl, nebyl. A doktor, ten je tady spíš na oživování a teď jak si tu svou práci nestihl. Nemohl si nic dělat, co? Ne, proč? Jsem medic. Mohl jsem jí zachránit. To je fakt zvrácený, že jsme donutili doktora, aby zabil hackera. No ale tak co já vím, třeba mu ukradli údaje od kreditky, tady je možný úplně všechno. Nemohl si nic dělat, co? Furt se mi to mate. Já tam byl a jen jsem viděl, jak Mim zabíjí. Ale on je medic. Takže by to mělo být safe. Hele, buď je to Dimas, anebo je to Zero, jako to jinak nejde. Já musím pomáhat impostrovi, takže já hlasuju tady pro Dimase. Ale mým údělem, jak víte, tak je prohrát v tuhle tu chvíli. Teda, jestli jsem zapomněl, kdo je impostor, tak teoreticky můžu vyhrát, ale tak zase otázka. Já jsem fakt zapomněl, že Dimas je impostor. Já jsem vůl. No nic, no, očividně matoucí je za manipulátora i hrát, i s ním hrát. No možná jsem vůl, ale teďka jsem crewmate, takže aspoň můžu zachránit nějaký životy. To, za toho manipulátora nikdy nevíte, jo, protože ono je to těžký hrát za něj a hrát i s ním. Tam nikdy nevíte, na čem jste, je to prostě složitý. Každopádně dáme si ještě jednu hru a teďka máme úplně jasnou stranu. Musíme pomoct lidem přežít a musíme ochránit manipulátora před jím samým. Doufám, že neovládne nás. To je jediné, co jsme si ještě neukázali na video, že by manipulátor ovládal mě. Doufám, že to neuvidím z té druhé perspektivy, ale já vím, že vy doufáte určitě v opak. Baru, pojď se podívat, střílím. Kdyby si ty impostři vlezli přímo před to dělo, když dělám visual task, tak by to bylo vlastně tím vyřešený. Viděl to vůbec někdo? Já doufám, že to viděli úplně všichni. Schválně budeme se podívat do adminu, uděláme si tam kartu. Ty jo, ale tady je najednou šedých niků. Teďka, jak kdyby nikomu vůbec žádná ta role nepadla. No to je šílený úplně. Tak teď nevím vůbec, na čem jsem. Protože když víte, že jo, ten člověk to je doktor, tady toto je hacker, to je v pohodě, no tak impostři můžou být tyhle dva, ale když to nevidíte, tak to je v háji. To potom nevíte, kdy za vás bude někdo běhat, to si děláš srandu. Mě tady někdo teďka ovládá a i když jsem crewmate, tak jsem schopný zabíjet. No já doufám, že hezky on to nestih. No co, tak dobrý, proč ne, jo, tak očividně moje schopnost ovládat se, ať teda před smrtí, anebo po smrti, tak je úplně v háji. Takže myslíte, že oni to použili, toho manipulátora, tak, aby mě dostali k impostrovi, aby mě mohl zabít? Tak jako taky je to možnost. Jako já myslím, že lehčí je určitě zabíjet za tu osobu, kterou zrovna manipulujete a tím na ní hodíte rovnou i vinu a oni ji vyhodí, takže máte dvě mouchy jednou ranou. S tím, že jedna zůstane rozpláclá a jedna se trochu proletí. Ale jako je to rozhodně dobrá taktika. Jako tohle to bylo zajímavý. Teď jsme si to vyzkoušeli z toho druhého pohledu. Jsem rád, že jsem nemusel někoho zabít, když jsem byl zmanipulovaný. A snad jenom bych ještě rád vám teďka ukázal, jak se tenhle ten mod instaluje. Hlavně nezapomínejte, že musíte mít na Launchpad mod verzi 2020 12.9. Takže pokud tuhle tu verzi nemáte, už máte novější, tu s tím novým chatem, o který jsem točil videa, třeba jak opravit, když vám nefunguje chat, dávám tam to do karty. Tak musíte si downgradenout, chce to někde sehnat tu starší verzi, třeba ji máte zálohovanou, jako jsem ji měl já, je to možný. Každopádně tohleto bude všechno, já s váma jdu na tu instalaci. Pokud si chcete nainstalovat manipulátor mod, budete se muset přidat na Discord All of Us, tedy na Discord tvůrců tohle z toho modpacku. Já vám na něj dole nechám buď odkaz, nebo vám tam nechám aspoň název, takže případně si to najděte, myslím, že nějak odkaz i lítal v průběhu videa, když jsme čekali na novou hru. A když už se tam teda dostanete, tak nezapomeňte si najet do sekce mod,
Mod Download, tady už totiž najdete Launchpad Zip. Ten si stáhněte, samozřejmě všechno, co si stahujete takhle na internetu, tak si projeďte vždycky antivirem, pro jistotu, nikdy nevíte, to, že vám někdo doporučí něco, neznamená, že je to úplně bezpečný. A pozor taky na linky, co vám můžou přijít od kamaráda s divným popiskem, nebo bez popisku, jo, vždycky se zeptejte, fakt jsi to poslal, co to sakra je, ne, že nevíte, co rozklikávat, nic takovýho. No a když už teda to máte stažený, vrátíme se k instalaci, tak v tom Launchpad Zipu budete mít složku Install. Abyste ten zip otevřeli, měli byste mít nainstalovaný buď WinRAR, nebo právě 7-Zip, nebo nějaký jiný program, co vám to otevře. Taky dole, když tak máte odkaz. V té složce Install najdete soubory, které je potřeba přesunout do složky z Among Us. Pokud máte Among Us na Steamu, rozklikněte si ho pravým, dejte vlastnosti, tady si dejte místní soubory a procházet. To vám automaticky otevře složku z Among Us, s tím, že pokud to máte nainstalované třeba na Epiku nebo na nějaké jiné platformě, bude se to otevírat dost podobně. Ale pamatujte, že tenhle ten návod je jenom pro počítač, na mobilu by vám tenhle ten mod nešel, minimálně ne takhle, ale museli byste si najít vhodnou aplikaci. Ale bacha, ne každý mod je dělaný i na mobil. Jo, třeba o tom někdy udělám nějaký video, ale zatím, co jsem tak jako zkoušel mody na mobilu, tak dost často to byly placené aplikace, které ale žádný mod nepřinášely. Jenom to z vás dostalo peníze a hru to nějak nezměnilo, protože samozřejmě Inner Slot tvůrci Among Us tak se brání tomu, aby jim někdo nějak modifikoval hru, jelikož když to potom třeba nebude fungovat, tak se budou lidi odzývat jim. A další věc je, že ta hra je chráněná nějakou licencí, takže by si s těma souborama nikdo hrát neměl. Ale když už si teda hrajeme s těma souborama a používáme mody, co jsou skutečně teda vytvořené a funkční, tak si vyjděte o složku výš, tady si tu složku Among Us zazálohujte a nezapomeňte si ji vhodně pojmenovat, ať ji nestratíte. Já tam konkrétně dám manipulátor mod a možná vám jenom ukážu, že já už tady jednou tohle mám nainstalovaný ve složce Launchpad. Je strašně důležitý, abyste měli správnou verzi Among Us, když tohle děláte. Musíte mít verzi 2020.12.9. Já už jsem to sice dneska říkal ve videu, ale pro jistotu to opakuju znova. Nesmíte mít tu novou verzi, která má buď ten radiální chat ve hře, kde můžete vlastně odpovídat v chatu i bez psaní, a nebo případně novější verze, která nás brzo čeká, a to je teda vydání Airship mapy. Každopádně je možné, že to tvůrci upgradenou, ale teďka je důležité mít tuhle tu verzi do složky manipulátor mod, kde jsou ty samý soubory, co používáte normálně na hraní, teda ta verze 2020.12.9. Do téhle té složky přesuňte všechny soubory ze složky install v tom Launchpad Zipu a máte nainstalováno. Nezapomeňte, že tu hru musíte spouštět tím Among Us Exe, nesmíte to spouštět tlačítkem hrát na Steamu, Epiku nebo jinde, protože by vám to spustilo ty původní nezměněné soubory hry. Jasně, mohli byste to instalovat do té původní složky, ale pak byste zase nemohli hrát normální Among Us bez toho, abyste to odinstalovali. Takže radši si udělejte takhle záložní složku a spouštějte to vždycky tím jedním spouštěčem. Jestli si ho přidáte třeba na lištu nebo tak, to už nechám na vás. Důležitá věc, pokud by vám ten mod nefungoval, je možný, že je potřeba nejdřív restartovat počítač. Mně to taky občas nefunguje hnedka po instalaci, je to normální. Zkuste si každopádně, a když tak, třeba to vám pomůžou i nějak na tom Discordu právě All of Us, když jim tam napíšete. Já to teďka teda spustím přes složku Launchpad, protože tam už to mám nainstalovaný, jak vidíte, 5 dní zpátky, vím, že mi to určitě funguje. Dáme si hezky Among Us Exe a mrknem na to, jestli to funguje. Tady ještě jednou uvidíte, jestli máte teda správnou verzi hry. Opět říkám, nesmíte mít tu novou s tím radiálním chatem, ale potřebujete mít tu starou 2020.12.9S, jako to mám tady já. Pokud ji nemáte, dá se asi někde stáhnout, ale já jsem si ji třeba zálohoval, když tehdy ještě vyšla a nebyla nová, ale hádám, že to jde i někde sehnat, takže to už nechám když tak na vás. Já jako sice pro stahování her jako nejsem rozhodně tuplem, když si to jde koupit na Steamu a vrátit to, pokud člověku ta hra nevyhovuje, umožňuje to Steam, takže jako určitě pro pirátění nejsem, když jsou takovýhle možnosti. To jsem spíš chápal dřív, když jako nebyla možnost si tu hru vyzkoušet, ale tak jako tak je to jako určitě blbost, nepirátěte, když už tak si to kupte, a případně mám i návod, jak mít Among Us zadarmo, to vám dám tady nahoru do karty. Ale to je samozřejmě mobilní verze, která zadarmo je pro všechny. Takže pro kontrolu vidím, mám správnou verzi, navíc si tady i Launchpad, můžeme to jít vyzkoušet. Dáme si teda online, host game a třeba na Miraku si vytvoříme hru s tím, že teda vidíte, že tady jsou ty nastavení navíc. Kdybyste náhodou to měli nefunkční, jak říkám, můžete třeba
zopakovat tu instalaci buď podle tohletoho videa, případně se zeptejte na Discordu All of Us, který vidíte vpravo nahoře, a nebo mrkněte i na další modovaná videa, protože jak víte, tak tenhle ten mod přidává více rolí a tu instalaci jsem teda ukazoval vícekrát. Tohle to už bude ode mě všechno. Já vám děkuju za sledování. Doufám, že se vám tohleto manipulátorský šílený video líbilo. Sám jsem nečekal, že ta role bude tak zajímavá v tom, že vlastně nevíte, na čí straně jste. No a jestli chcete vidět další takový videa, určitě budu moc rád za palec nahoru, za odběr a zvoneček. No a jestli chcete, mrkněte se na webmexitron.cz, protože tam jsou trička, jsou tam náramky, polštářky a doufám, že už brzo budou skladem i hrníčky. Tak se případně mrkněte. Jo, a taky tam jsou mikiny. Každopádně pro dnešek už všechno. Děkuju za sledování, mějte se krásně a zatím čau čau!